Jo, to strašně vysoký. Tak měli jste čas si popovídat, myslím, dost, tak teď zase věnujte pozornost pódiu. Jinak mimo hudebníků se to tady taky hemží básníkama, jak jsem si všimnul. Někteří z nich tedy svoje výtvory prezentují při muzice, ale tady taky řada těch, kteří se muzikou neinspirují a je mi divný, že tamhle u piva vidím frontu, ale u pařezu, na kterým prodává básník a živá legenda českého undergroundu Jindra Tokštajn svoje básně, tak tam nikdo nestojí. Tam má stát řada, která si chce koupit jeho nejlepší knihu. Takže to bych chtěl, aby se napravilo. No jinak tohleto, co stojí za mnou, tak to je kapela, která se zamilovala do topografických názvů. Dřívější Kosoř, nyní vedle Kosoře je Černá Rokle! Je to nějaký extrémní sport, jako to mokro. To je zvědavé. A jo, já jsem to tohle viděl a to dělá dobrý. No, to dělá dobrý. Uvidíme. Vystřínáčem